restaurace inspirovaná toaletami. Na Islandu je nelegální pohladit psa. Náklady na film Titanic byly vyšší než stála stavba Titanicu samotného. Předtím, než vznikly stromy, byla planeta chráněna obřími houbami. Ludvík XIV. Se bál zbraní, proto u jeho stolu nesměly být ostré nože. V roce 2001 byla spuštěna Wikipedie. Prostřední jméno Richarda Gera je Tiffany. První elektrická kniha byla patentována už v roce 1949. Každých 98 minut vznikne v angličtině nové slovo. Pentagon má vlastní plán pro boj proti zombie apokalypse. A to je prozatím všechno, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, zanechte like, případně odběr a do komentáří mi můžete psát, co vás nejvíc překvapilo. A děkuji za shlédnutí, zatím čau.